Rok 2022 dospěl ke svému konci a já si řekl, že i když jsem svou tvorbu oproti původnímu plánu značně zanedbával, o tradiční silvestrovský speciál vás připravit nemůžu. Pojďme se tedy nyní společně ohlédnout za právě uplynulým rokem s podtitulem Kuba 64. Otajíme si zde část galerie z mého telefonu a taky nějaké nesestříhané a doposud nezužitkované materiály. Asi největším mým projektem uplynulého roku byla stavba jednoduché lanovky na dřevo. Tento projekt stále není u konce a tak se spolu podíváme aspoň na to málo, co zatím funguje. Z takovou lanovky jsem si chtěl usnadnit čištění svažité zahrady od náletových dřevin. Ve prospěch použití lanovky hoří skutečnost, že se snažím nařezané dříví dostat dolů. To výrazně snižuje nároky na pohonnou jednotku, která tak při cestě nahoru zápasí pouze s prázdného koše. Zapojení řídící elektroniky lanovky do značné míry vychází z mé elektrické kolbečky. Jedná se o pluzní regulátor výkonu s plynulým rozběhem, rekuperační brzdou a zabudovanou elektronickou zátěží, která zabrání případnému přebití akumulátoru. Celé zařízení je navrženo pro 20V akumulátor značky Parkside a k pohonu slouží s převodovaným motor se staré akuvrtačky. Tady se díváte na ložiskové domky pro uchycení v s tažným lankem. Kož má otevírací dno, aby jej bylo možné obsluhovat kompletně z horní stanice lanovky. V plánu je, že koš plný dřeva si jde dolů, tam se vysype a prázdný následně vyjede opět nahoru. V současné době je nejslabším článkem konstrukce nylonové nosné lano, které se už při minimálním zatížení výrazně prodlouží, Vymyslel jsem tedy jednoduchý napínák, který se stává z volné kladky, závitové tyče a ložiska. Dotahování závitové tyče v matici se na napíná, ale také se závitová tyč výrazně ohýba a zařízení tak příliš nepomohlo. Další vývoj projektu tedy bude spočívat v použití ocelového lana a odstředivé brzdy, která byla novku zastavila při překročení určité rychlosti, například při přetržení tažného lana. Zařízení se zdálo být zpočátku jednoduché, a během jeho stavby jsem si nesčetněkrát položil otázku, jestli by nebylo jednodušší všechno to dřevo dolů ručně. Na dřevo, které se mi už různými způsoby podařilo dostat pod svah, jsem si postavil jednoduchý přístřešek. Zde vidíte veškeré použité nářadí a tady už výsledek mého snažení. Než jsem se dostal k narovnání dřeva dovnitř, tak napadl první a dokonce i druhý sníh a dřevo tak bude až na příští sezónu. Oslovil mě kolega s velmi zajímavým projektem, ze kterého ale bohužel nemám příliš mnoho záznamu. Projekt spočíval ve spojení dvou historických telefonů, tak aby se lidé navzájem slyšeli. Nenašel jsem však na internetu příliš mnoho dokumentace, tak tomu si musel vystačit tímto skoro schématem a osciloskopem. Změřil jsem tedy, že s položeným sluchátkem se telefon chová jako otevřený obvod a se zvednutým sluchátkem poté zatíží vedení odporem, který kolísá v závislosti na hlase. Při natažení číselníku telefon vedení zkratuje a při jeho rotaci následně vyšle příslušný počet pulzu. K zazvonění poté telefon potřebuje střídavý proud. Šel by samozřejmě použít i propracovanější obvod, ale já jsem použil transformátor, který telefony je přes jednocestné usměrnění a rezistor napájí. Při stisku tlačítka poté vyšla do obou telefonu střídavý proud pro zazvonění. Člověk si se hodně slyší svůj vlastní hlas, a jinak zařízení funguje bez problému. Když se člověk věnuje baslení delší dobu, nazhromaždí si velké množství nářadí. Abych se v pracovně ještě dokázal pohnout, vznikla nutnost stavby regálu. Rozhodl jsem se pro svařenou konstrukci z jeklu o dvou patrech. Jekly hlavních rámů jsem nařezal pod úhlem 45 stupňů a následně z nich tvořil dva čverce, Zpočátku jsem kuchycení během svařování používal uhlový svěrák, který jsem následně nahradil dvojicí magnetu. Na tyto čtverce jsem poté navařil svislé jekly a svařil obě patra dohromady. Bohužel jsem mi smazal záznam výroby výplně, ale tu si asi umíme všichni představit. V posledním kroku jsem regál obrousil drátěným kotoučem a barvil černým sprejem. Tak to vypadá výsledek bez nářadí a tak to poté plně osázený nářadím. Ve speciálech se také netajím svou láskou k automobilismu. Ale jsem si žádnou americkou klasiku nepůjčil, za to jsem si vyzkoušel další spring. Díváte se do motorového prostoru, kde můžete vidět pomocnou 12 v olovinu baterii, jednotku nabíjení a měníš promotor. motor. Interiér je velmi jednoduchý a infotainment je stejný jako v další Duster. Nabíjecí konektor je podobně jako u Renaultu Zoe pod přední maskou. Protože jsem v minulosti jezdil dýzlovou dáčí Duster a také elektrickým Renault Zoe, byl jsem na toto auto velmi zvědavý. Ovládání sice bylo pohodlné a jednoduché, a fyzika je bohužel přítomná i zde a s motorem o výkonu 33 kW se mi příliš dobře nejezdilo. Nemůžu upomenout ani mé milované Clio, se kterým jsme letos překročili hranici 166 666 km. Tady už máme časozběrný záznam výměny pohonu stěračů. Starý pohon z nic ztratil sílu a dokázal si radši vytáhnout tak maximálně do poloviny skla. K jejich opětovnému sklopení už potřeba pomoc rukou řidiče. Samozřejmě by se dal vyměnit samotný motor, nebo pouze pákový mechanismus, ale než složitě ladit výchozí polohu, a pak se před každou cestou modlit, rozhodl jsem se vyměnit zařízení jako celek. Úkol to není složitý a proto doporučuji počkat na pořádnou chumelnici, jako jsem to udělal já. Během celé hodiny práce napadly přibližně 2 cm sněhu, ale úkol se a stěrači opět bez problémů fungují. Kromě tradičního oleje a filtru jsem jako další krok držby zvolil výměny žavičů. Zde je nutné, kromě plastových krytů sundat také nízkotlakou i vysokotlakou trubku sání. Výstup z a vstup do chladiče slačeného vzduchu jsem uspěl papírem, abych zabránil proniknutí nepořádku do Následně jsem se pohodlně dostal ke žavičům. Ze dvou válců už je vyšroubovat jednoduše a zbylé dva vyžadovali pár hodin odpočinku pod vrstvou VDčka. Na Instagramu se také mohli vidět pár záběrů z pěstování papriček. Opět jsem do toho šel po hlavě, bez znalostí správných postupů. Použil jsem dva kelímky, do jejich dna jsem vyvrtal díry, kterými jsem následně provlíkl brouzek pro nasávání vody. Jeho vrchní konec jsem následně zasypal substrátem a nahoru umístil semínka. Když rostlinky trochu vyrostly, přesadil jsem je do malého skleníčku a později do truhlíku. Dopadlo to nějak takto a po sklizní prvních plodů vyrostly další. Co se pálivosti týče, je každý kus originál a některé nepálí vůbec i a pak velmi silně. V oblasti 3 tisku jsem kromě všelijakých chrytů, krabiček a držáčku vyrobil například domeček pro tenisa do psího výběhu. Udělalo mi velkou radost, že i po opakovaném zničení či ztracení původního míčku se našli pejskaři, kteří donesli míček nový. Dál jsem vytiskl box pro vrcholovou knihu, na rozhodnu krucení na Vtišnově. Velikost mé tiskárny bohužel neumožňuje výrobu většího boxu a sešit formátu A6 ukázal být naprosto neadekvátní vytěženosti rozhledny. Zvláště pak po zohlednění faktu, že do vrcholové knihy píší hlavně malé děti, písmem přes půl stránky a zbytek z dvoj stránky obvykle pomalují srdíčky a sluníčky. Co se českých vrcholu týče, navštívil jsem letos ještě králický sněžník, kde však rozhledna stále nebyla hotová. Na protěžním kopci jsem přešel nejdelší na světě, a během jeho přechodu prožil téměř všechny druhy počasí, které znám. Od jasného slunečného dne přes dešť se sněhem až po mlhu a krupobytí. Uprostřed byl dokonce slyšet jemné sršení blesk vodu. Pohleďte na můj jednoduchý transduktor ze dvou motů. Zvyšuju stejnosměrný proud cívkama, respektive zvyšuju napětí a na základě odporu se zvyšuje i proud. Jsem na maximum zdroje a pouhých 140 mA při 32 voltech mě teďka stačí k tomu, abych reguloval tuto 500 W žárovku. I když tady můžete vidět, že průběh je značně deformovaný. Vynutí transformátoru je samozřejmě zapojené tak, aby na zdroji bylo nulové napětí. A jedná se o přesícení jádra s směrným proudem. Já vám moc děkuji za zhlednutí videa a přeji vám vše dobré do nového roku 2023.